Nazdar bando, tady Steak, vítám vás u novýho týdenního vlogu. Jsem právě teďka ve studiu, máme úterý. A jak poznáte, že děláte něco, co milujete? No, že jsem si naplánoval, že tady budu celý odpoledne až do večera a strašně se na to těším. Máme tady strašný vedro, protože já tady mám jedno jediný okno a to je na západ. Celý odpoledne na mě praží sluníčko. Naštěstí v Mystery Boxe, když jsem otvíral, byl tenhle ten přenosný větrák. Doufám, že sem bude někam pasovat. Ty vole, to nejde, aha. Ale takhle ho mít můžu. Kaš. Nice. Parádička. Budou mi vlát vlasy? No úplně, jako svině, že? No já tu zapnu od kompla a jdu točit. A na nějaký video to určitě ještě využiju. Tak renderu videjko a kámo, to hučí, jak kdyby to mělo odlítnout každou chvíli. Každopádně právě teďka si tady připravu setup na to, že tady budu točit jedno strašidelný videjko a jelikož už je kolik? Aha, 7:30 večer, tak už to asi moc nestihnu, ale aspoň už na to bude ta atmoška. A zítra uvažuji, že bych možná mohl natočit strašidelný historky, protože já vím, už si o ně píšete roky a roky. Takže asi uděláme, že? Zároveň zítra přijede Liboris, se kterým budeme dělat nový mystery boxy, tak na to se taky hodně těším. A včera jsem byl běhat a poprvé jsem zase po strašně dlouhé době uběhl v kuse 7 km. Takže z toho mám za sebe radost. Zítra bych měl jít znova a pak ještě v pátek chodím 3x týdně. A jak to dávám na Instagram, tak kdo z vás se zapojilo, neříkám do nějaký běžecký challenge, to vůbec, ale rozhodli jste se taky hejbat, což jako je pecka a moc mě to těší. Tak to vypadá, že ten přístroj na mlhu budu používat asi v každém videu. Je to super. Každopádně přijde mi, že už mi tam došla ta náplň, protože už to pak na konci nefungovalo. Nicméně mám ještě spoustu, takže kouře bude, no je. No každopádně, i když jsem chtěl stihnout víc věcí, víc videí, upravit tady studio, protože už tady mám 3 plné tašky věcí, které jsem chci různě dát, tak jelikož je 8:45, tak už pojedu za Marťou, půjdem si dát nějakou večeři, ráno brzo vstáváme nějak po 6:00, takže se tady stavím ještě v týdnu. Jelikož jsem točil strašidelný video, tak jsem rád, že jdu pryč ještě za světla, protože tenhle ten barák je kurva strašidelný. Já jsem rád, že když jsem dělal ten strašidelný hororový stream, tak jsem byl tak ožralý, že jsem to vůbec nevnímal. Že bych se mohl bát, ty vole. Oh, no dobrý, uklidím a frčím. Tak už jsem doma a mám pro vás teďka úplně boží a skvělou věc, na kterou jste se strašně moc ptali. Dámy a pánové, mám tady úplně poslední podpisové kartičky, tentokrát z Riráčů. Je tady nějakých 200 podpisových kartiček. Pro prvních 200 z vás, kteří si objednají tenhle ten můj úplně nový velký pack s Riráči. Já všechny ty kartičky jdu teďka vlastnoručně podepsat. Lihačky spad na zem. A kromě toho, že tahle ta Riráče je u vás teďka jednoznačně nejoblíbenější, protože za mě osobně je to úplně dokonalá příchuť, fakt jako hodně se povedla. Tak mám teďka pro vás ještě pár skvělých informací. Například to, že pokud si tenhle ten velký pack objednáte buď v sobotu nebo v neděli, tak k tomu automaticky jako dáreček dostanete tuhle tu úplně novou příchuť Spring Onion, to znamená jarní cibulka, kterou vymysleli holky, takže tady na tom mobilu vlastně můžete vidět i holky. Zároveň náhodně 20 z vás dostane ještě 20% slevový kód na příští nákup, ten vám pak po víkendu přijde e-mailem. Ale ohledně těch kartiček, tak co jsem ještě chtěl říct, kromě toho, že to je taková jako hezká památka, tak právě v průběhu těch mých příchutí se sbíraly různě takhle podpisové kartičky, ať už Havaje, Mafioza nebo Seriráči. A to z toho důvodu, že jsme dlouhodobě pro vás plánovali speciální akci. Jeden z vás, který bude mít všechny 3 kartičky, tak vyhraje takový společný odpoledne. Půjdeme společně na motokáry, zazávodíme si a pak ještě společně půjdeme přímo do Real Jerky, kde se podíváš na to, jak se vyrábí to sušený maso a rovnou 20 pytlíků toho sušeného masa si i odneseš domů jako takový dáreček a zároveň je to plus jedna, takže sebou můžeš vzít někoho, ať už třeba sourozence, kámoše, rodiče, dítě. Potom je ještě druhý místo. Druhý místo tam může soutěžit každý, kdo má aspoň 2 ty kartičky, to znamená třeba plácnu jednu Seriáču, jednu Havaj, nebo Havaj Mafioza, nebo Seriáču Mafioza, to je jedno, prostě 2 kartičky. A ten s náma teda nepůjde na ty motokáry, ale připojí se k nám právě do toho Real Jerky, do té výrobny, že si to společně projdeme takhle a taky může sebou mít jednoho člověka navíc a zároveň taky dostane 20 kusů toho sušeného masa. A pak je ještě třetí místo. A třetí místo, tak to stačí jedna jediná kartička a ve slosování vybereme 5 z vás a každému pošleme 20 balíčků masa. Takže to by bylo k těmhle s těm podpisovým kartám, já zároveň třeba žádný jiný podpisový karty nemám. Je to takový hezký bonus, bych řekl, a hlavně se mega těším na to společný odpoledne. Na všechno tohle to určitě můžete využít slevový kód STEAK10, aby se to měli ještě o 10% levnější. Já budu dávat v neděli update na storíčko, abyste věděli, ale myslím si, že v sobotu, když to budete objednávat ráno, odpoledne nebo večer, tak
hypoteticky, jako večer neslibuju, ale dopoledne a odpoledne by ještě mohli tyhle si syreráči být, ale zase říkám, je to hodně oblíbená příchuť. Takže se mrkněte do popisku videa na Royal Jerky. Já vím, bylo to hodně informací, ale prostě velký peky jsou k dispozici, je v tom 9 syreráč a ještě k tomu dostanete zdarma úplně novou příchuť. Hele, tohle jsou sušený maso za mě osobně, kromě toho, že je moc výborný, tak se dá využít například na party, když prostě pozvete kámoše, tak to nasypete do mističky a fakt je to dobrý. Případně si to můžete vzít třeba do školy, jako nějaký snack, svačinku, nebo do práce jako nějakou svačinku, nebo je to zdravá alternativa třeba k televizi, pokud byste se sebou chtěli na léto začít něco dělat, tak je tam spoustu bílkovin, takže třeba je to ideální místo bramburků. A ta sriráče je vlastně jemně pálivá omáčka a je krutí. Takže jak jsem řekl, Steak 10 slevový kód, v popisku videa odkaz, mrkněte se tam. Tak nějaký už jsem podepsal, tady mě jich ještě teda dost čeká, takže to bude příjemný večer. A jako co můžu říct, tak tyhle si podpisové karty se fakt povedly. Máme středu, já právě teďka stojím před zubařskou ordinací, protože Martě jak vyndávali asi 14 dní zpátky zub, tak teď tam leze kost z té dásně, takže nevím na co tam jde, jestli na zbroušení nebo něco takového. A dneska to máme, ale krásný počas. No tak doufejme, že nám podrží. Venku 26 stupňů. Já ty mystery boxy peču tady v autě, ty vole, už týden. Doufám, že to bude k žrádlu. Tak, už jsem zpátky ve studiu opět. Čekám na Libora, mám ještě odpoledne. Jako tohle to vyníst nahoru. Každá z těch má 12 kilo. A jako správný chlap, tak samozřejmě nemůžu jít dvakrát, vole, ještě jsem vzal tašku. Takže jsem si v mezipatrech dával trošku pauzičky. Každopádně, než přijde Libor, tak já jsem právě přijel trošku dřív, abych tady stihl udělat nějaký menší změny. Nebo takhle. Upgrade. První upgrade je, že já tady nemám bedínky. Na tomhle jsem kompu, tak já používám jenom sluchátka. Bedny jsem tady za ty 3 nebo 4 roky, jak ho to mám, neměl, takže si je sem teďka dám. No a když už jsem v tom, tak taky vyměním všechny periférie, protože právě tady mám ty League of Legends, který jsem vlastně dostal a ukazoval jsem je v nějakých předchozích týdenních vlozích. Tak, ty mám teďka tady, dojde tam hnedka hodit. No, zajímá mě, jak to bude vypadat. No. Já myslím, že dobrý. Jsem to tady měl hodně dlouho, takže jsem rád, že už jsem se k tomu konečně dostal. Jako ta podložka, to je fakt hustá. A konečně tady mám i repráčky. Takže za mě super. Tak Libory se zdržel v práci, takže tady bude ještě taková jedna menší změna, kterou věřím, že stihnu. A to, že odstraním některé věci, třeba tyhle ty plechovky, tak na ně mám kupce, který řekl, že by je vyměnil za nějaký pokémonní kartičky, který bych pak mohl ukázat ve videu. To jdu teďka dát pryč, protože tady mám další dvě tašky věcí, které bych si sem chtěl dát. Tyvo. Možná už chápu, proč tomu Martě říká hračkářství a ne studio. A mně se to líbí. Ono to takhle, když je to rozmazaný takhle jako v pozadí, tak je to moc hezký. Tyhle velká ikácká taška je plná plechovek, kámo. A místo toho jsem si tam dal tyhle ty konversky pokémoní originální, ještě s obrazem. Takže jsem se rozhodl, že tady spíš budu dávat, když už tady mám tolik pokémonních věcí, tak tady budu spíš dávat jenom nějaký exkluzivky, jako jsou právě třeba ty boty. Což krásný. Tak už tady máme Liborise. Máme zhruba 3/4 hodiny, já jsem po 6. zachtěl běhat, takže dneska to asi vezmu fik. Každopádně ještě předtím, než začneme točit, tak já tady mám jednu bednu, kterou bych chtěl rozdělat. A právě jsem tě chtěl k tomu, protože už jenom to, jaký máš tričko, tak tomu trošičku napovídá, ne teda úplně, ale trošičku, a myslím, že se ti to bude hodně líbit, kámo. Tak to jsem zvědavý. Kámo, já jsem se na tohle hrozně těšil, tak jsem si to možná mohl vytáhnout předtím, ty vole. Tohle je dárek totiž. Nazdar stejku, jsme moc rádi, že ti můžeme zaslat dárek z našeho e-shopu, v balíčku najdeš dokonalou repliku. A teď ti neřeknu čeho, protože to pak bude překvapením pro tebe. Věříme, že ti udělá radost a poslouží jako originální doplněk do tvého bytu nebo studia. No, do studia, kámo, a bude to vidět v každém videu. Pro tvoji bandu jsme připravili i slevový kód STEAK, který přináší slevu 10% na cokoliv z našeho e-shopu. Platí do konce května. Přejeme ti hodně úspěchů, tým Chladné zbraně. Takže 10% slevový kód STEAK, ale nevíte, na jaký e-shop. Jako Chladný zbraně, to je docela takový. Je to takový, a takhle, víš co? Najdu tě a zakopu tě do hlíny. To je prostě e-shop, se kterým spolupracuje Citron, a jelikož sem často chodí, tak se o tom dost často bavíme. A jak jsem říkal v jednom videjku, strašně rád bych si založil sbírku mečů. Chlap totiž v určitém věku dojde do fáze, kdy si řekne, musím si založit sbírku mečů, když koukám ty vole na to, že? Na toho Realky otřesku, tam mají Jonasovu a myslím, to mají, no. Za mě osobně já nechci doporučovat, aby si kupovali nože nebo meče, jo, takže... Ale zase na to jako zombie apokalypsu se to docela hodí, že jo? Ale třeba tohleto, což je úplně skvělý. Tušíš, co by to mohlo být? Asi víš, že? Ano, když to ty ukazuješ, důkaz, tak oni to nevidějí, vole. Důkaz, že Tony Stark má srdce. Ty vole, kámo, já se to strašně těším. Jako když jsi mluvil o chvíli o té sbírce mečů, tak jsem si říkal, jak by se do téhle krabičky vešel meč teda, jako jo. Skládací, vole. Jsem si říkal, to má jako meč, co měl ten Hawkeye, že ho takhle jenom s tím s tou rukou je ti prostě švihne. To máš jen tu skleněnou krabičku. To stačí, vole, i to bylo pěkné. A víš, co je největší prdel? Víš, kolikrát už jsem to hledal na vyši? Na vyši? Já taky, ale... Oh, kámo! Máme v ruce
jakoby repliku, ale takhle vypadal ten oblokový reaktor, ty vole. Ty se na to šáhnou. Ten je hustý, vole. Úžasný, ty vole. Kam to je kovový. Vaši vole, jako malý dítě, ty vole, jako malý dítě, Iron Man je moje nejoblíbenější Marvelovka. Iron Man a Thor Ragnarok. Nic tejku, jedem tím notátu, musíme ti udělat díru do hrudníku. Ještě pár miliard na účtu a mohl bych si taky postavit oblek jako on. Počkej, to mi chci říct, že to jako ještě svítí, jo? To pulzuje, vole! To pulzuje! Nejen, že to svítí, vole! To je jako taková replika, která vypadá reálně, že i svítí, vole! To není jenom tohle! To reálně svítí! Proto jsem z toho tak hotovej, ty vole! Já to jenom pro zajímavost, víte, že v tomto studiu jsme dva jako, jo? Tak proč tady jenom jedna replika? Jo, chladné zbraně, ty jsi chtěl taky určitě, viď? Mně to prostě nejde přes ten jazyk, ten název. Že to zní tak jako, já nevím, že podporuji, aby se lidi kupovali kudly. I když to jsou jako samozřejmě repliky, případně to jsou prostě sběratelské věci, že jo, ale za mě osobně třeba tohle stoupé to. Počí. Kámo, zasni tady prosím tě. To je hustý, ty vole. Velká topovka, já to teďka půjdu nainstalovat do té krabice. Děkuju moc za tenhle ten dáreček. Citrone, díky, že jsi nás jako takhle dal dohromady, protože oni tam těhle těch věcí mají spoustu. Já jsem ještě přemýšlel, rukavice nekonečná kovová, ty vole. Vy byste ho viděli, počkej, půjč mi to, já musím natočit i tvoje reakce, vole. Ne. Kámo, jo, a? Normálně kovovej štít kapitána Ameriky. Já jsem na to čuměl a říkal, ty vole, nesmíš utrácet. Sedu na nějaký meč Aragorna, já chci štít kapitána Ameriky. Vole, že jo, to je v prdeli tohleto. Chápeš to, ale přijde návštěva. Nebo rukavici nekonečná, přijde návštěva. Ale tam mají Iron Maniáců, tu rukavice nekonečná. Vejde do chorby. A tam bude vystavená, ty vole. Kapitána Ameriky. Kámo, jako, víš co, kdyby neexistovaly ženský, že by vypadaly naše baráky a byty, ty vole, ty by byly plný takovýchhlech věcí. No hlavně, plný. Hlavně by tam byl klid, že jo? Bože, to řek ty, to jsem já neřek, tohle řek ty, kámo. Kdybych měl štít kapitána Ameriky, tak mě jedno, že budu doma byt. Fakt to je když hodně detailně zpracovaný. Jak on to dělá v té jeskyni, tak si úplně říkám. Jak to udělal, veď v jeskyni, když to... inženýr. Myslíš, že to dělali opravdu podle těch blueprintů, které jako jsou? Podle mě to je oficiální licencovaný od Marvelu, že jo? Jako až takhle, jo? No já si myslím, že jo, ne. Rukavice nekonečná, srdce Ironmana. Počkej, když máš výplatu, věc měl, ne? Zítra. No, už není. Už není. A my to jdem tady nainstalovat. Já už jsem začal trošku. A Janek už drží. Kámo, ten je taky hodně libovej. Já jsem mu ještě řekl, že tam mají přilbice. Oni mě totiž na to dali nějaký budget. Já tam nejde. Ježiš, já jsem se tě lekl. Nějaký budget, jo, a právě to procházím a tam. Helma v životní velikosti Dartha Vadera, nebo aliančního vojáka z Vovka. A já Vovku hrál furt, ty vole. No, dobrý. Já bych si chodil do práce. Dobrý, ty vole, o tom tady mluvit nebudeme. Tyhle si detaily, jak říkám, jsou úplně epický. Víš se nejlepší, že jsme si domlouvali, že takový jakože, no a kdyby se jako to třeba ten dárek ukázal na storíčku, tak to bylo jako fajn a já tady, ty vole, 5 minut ve výkologu, víš co, pohodička, vole. Oba dva tady úplně, ty vole. Vrátili jsme se do doby, kdy nám bylo 14, ty vole. Jak 14, půl roku zpátky. Dobře. Tak jo. Tady tím, že tady je teplo. Životní velikosti světel nějaký tam nemají? Světelný meče tam mají. Ale jako fakt takový světelný meče, že když se dotknou vzájemně, tak to udělá ten zvuk. Ježíš Maria, kámo. Chápeš, že tohle to, kdyby my jsme tady dva dostali, tak tady celý odpoledne neděláme nic jiného, než se šermujeme tady na chodbě, ty vole, jako. A ty vole, to bylo tak hustý, ty vole. A kámo, GoPro na hlavu. Ježíš Maria, ty vole. A se to pekou, říkám, stejku ne. Martina tě vyhodí z baráku. Ale víš co, na téhle jízdy, jak by to bylo hezký. A přesně proto máš... Studio. To studio. A já jsem úplně říkal, a ty vole, možná bych si měl ještě pronajmout jedno a tam z toho udělat muzeum takovýhle věcí. Muzeum mečů z popkulturních věcí. Tak to můžeš udělat ty tady? Někdo tě naštve. A ty luskneš. A ty jenom půjdeš do vedlejší místnosti a vrátíš se s tou rukavicí. Řekni ještě slovo. A jenom, kámo, tvoje máma je tak tlustá, že Thanos musel lusknout dvakrát. Dobrý, no, ale já bych se něco nechal taky na příště, protože chladné zbraně a věřím, že toto se vám líbilo, jak my s toho máme radost, takže možná se do budoucna na něčem domluvíme. Já jsem z toho úplně mimo. To na tobě vůbec není vidět, tyhle. A to se mu furt ještě neukázal ten kouřostroj. Tak, už má své místo, každopádně Libor jsi ještě neviděl, klidně si sedni, kámo, klidně si posaď. Libor jsi ještě neviděl kouřostroj, já to musím natočit tak, abyste tam byli oba. Máš krásného plyšáka, Libor jsi. No a takhle jsem si tady blbnul a pak jsem to nemohl vyvětrat za žádnou cenu, ty vole. A to jenom takhle trošku. A hlavně to dělá dobrý efekty, když pak něco svítí. Konec, Anakine. Mám vývodu. Měl jsi si ty zničit. Ne se k ním přidat. Jak málo stačí k dětské radosti. Málo? Takovýho kouře, ty vole.
Já jsem rád, že tady nejsou žádný detektory, tyho. Já jsem to říkal minule, ale funny je, že na té tekutině, ze který se tohle dělá, tak tam píšou, že je to zdraví neškodný. A potom tam je varování, že když se toho nadecháte, tak vám můžou otýt z vnitřní orgány a můžete zemřít. Čemu věřit, ty vole? No, takhle, zatím žijem a já už jsem si tady, no a ještě takhle občas prdí. Tak to je dobrý, že tady je plná místnost kouře. Že jo, vole? Hele, pokud vyšel tenhle výklok, tak žiju. No, tak my si budeme ještě pokecám a já pak půjdu běhat, i když tohle v tom vedru, ty vole, nevím, kolik to uběhnu. Hlavně, já jsem to teďka dával do videa, že jo, že jsem měl zakouřeno, ty strašidelný fakta. A tam nějaký typek, stejku ty vapuješ, že tam máš takhle zakouří, no? What the fuck? Koupil si trošku větší vapo. Jo, to je pořádný vapo, tohleto. Kamo, tak už vytráme, ty vole. Chtěli jsme si udělat nějakou stylovou fotku, ty vole, to je strašný, ale. Ježišmarja. Tady ve mně se tolik nevypadalo. Ale... nevypadalo, ale jakmile jsem pustí světlo, tak úplně šíleně se to ten kouř dostává pryč. Já doufám, že, si, že na nás nikdo nezavolá hasiče, já jenom takový udělám, jako, že to je dobrý. Že pohoda, vole. Tak máme čtvrtek, my teďka jdeme na finální nákup na tu moji oslavu těch 30. narozenin. Každopádně dneska dopoledne, tak nám přišly ještě další věci. Jelikož tam bude hodně lidí, tak jsme tady koupili ty vete. Plný kelímků. To budou vlastně takový památeční vzpomínkový, že ty lidi si je pak vezmou domů, tak jsme tam vzali různý barvy. Jako za mě, výherce, tenhle se libozní růžový, v tom se bude výjímat pivo. A jak jsem byl včera běhat, tak já už jsem se vám neozval, protože kámo, já nevím, ale asi jsem to trošku přehnal, našel jsem nějaký svůj limit, protože já jsem potom málem skolaboval po tom 8-kilometrovém běhání. Protože za prvý bylo velký vedro, my jsme byli ještě ve studiu, kde není klimatizace a tam je teplo. A já si sebou na to běhání neberu vodu, protože prostě se mi blbě běhalo s flaškou, takže to mám vždycky v autě. Takže včera to bylo pro mě hodně náročné. Já jsem měl i pocit jednu dobu, že mám infarkt, ty vole, ale spíš to byl jako asi nízký krevní cukr nebo něco takového, protože když jsem se najet, tak už to pak bylo dobrý, jo. Ale ten včerejšek jsem si říkal, ty vole, nevím, jestli to je úplně dobrý takhle hodně běhat, no, nebo minimálně v tom vedru. Každopádně, my teď jdeme na nákupiska, mám tady macinu, oh yeah baby. A co jdem koupit teďka? Všechno. Jídlo. Jídlo a pití. Jídlo. To bude úplně nejepičnější oslava 30. narozenin v České republice. Teď fouká, takže se aspoň vyzkouším tu čupřinu na mikrofon, jak bude dobrá. Každopádně, my máme nakoupeno a dali jsme se to 10 teďka. Takhle, bude to velká party, máme mlíko a máme birely, takže topovka. Borci. Tohle jsou dvě velké tašky, které jsou plný masa. To je masakrál. To bude pro 40 lidí. Koupili jsme dva kartáče šáňa. Zítra jdu koupit ještě nějaký sudy s pívem, nějaký pečivo a budeme mít hotovo. Ale doma kolik toho ještě máme. Jo, a vlastně a jednu cuketu ještě koupíme. Tak ty vole, toho bude. Já vám to pak natočím asi do příštího týdenního vlogu, jak probíhala ta oslava, protože to bude o víkendu, že jo. Ale v dnešním bychom se možná ještě mohli podívat na to, jak vypadá ta chata. Tak máme večer. Já jsem byl teďka u našich. Mamka napekla svatební koláčky, který tam budeme mít jako takový sladký dezerty. Zítra jedeme ještě pro 3-patrovej dort. Masakr, ty vole, ty 30. Máme plnou chodbu věcí. Úplně plná chodba věcí a to tam není všechno, ty vole. Ještě tam budou dva stany, pípu mám v autě, sudy piva budu kupovat. Ono to vede ještě za roh. Tak a tady je maso a sejry a různé věci. A to je v několika řadách a to všechno tam budeme taky tahat. Kdo naložil a připravil masičko? Macina! Oh yeah, šikulka to je naše. Šikulka! Bando, máme pátek, my jsme všechny věci už dali sem na chatu. Jsme vlastně teďka na kámošový chatě, kde vlastně tenhle ten víkend, tak budeme slavit moje 30. narozeniny s kámošema. Budu mít teda dvě oslavy, tady je ta první. A jako, má to tady hezký, já jsem tady nikdy nebyl, každopádně tady je úplně gigantická výřivka, ty vole, tam si mě tak... Jako pro 80 lidí určitě, ona je fakt obrovská. A tady má vlastně takovou herní místnost, že tady je pinčes a pak tady je nějaký posezeníčko, takže tady asi budeme taky chillovat. Ono, já teďka pojedu ještě domů, Marta tady zůstane s pár kámošema a budu to tady zdobit. A já budu pracovat a stříhat tenhle ten výklok. Každopádně ještě vám ukážu, jak to vypadá v různých dalších pokojích. Je to dělaný do takového, kromě tohohle pokoje, tak je to dělaný do takového staršího stylu. Zajímavý otvírání záchodu. Zatačím vždycky záchod, kámo. Takže tady jsou takový ty. Veřejnější, protože normálně to pronajímá a okámo, tohle se umyvadlo, to se mi hodně líbí. Když jsem opilej, tak doufám, že to furt budu používat jako umyvadlo. Já teďka chci být potichu, protože on je teďka ve vedlejší místnosti, tak aby to neslyšel. No a tady jsme vlastně na zahradě, tady vzadu ještě teče potok, který má normálně přístup. Tam budeme mít ohniště, tady je grill, tam bude nejspíš i pípa, tam budeme asi taky hlavně sedět. Tady je takhle celá ta chaloupka, ono těch objektů tady je víc, každopádně je tady spoustu místa, takže tady bude dost vyžití. Tak a tady je taková, dá se říct, hlavní místnost, světnice. Je vlastně kuchyň, co mě teda překvapilo.
překvapilo, tak je tady i pumpa. A normálně z ní teče voda. A spoustu míst k sezení a je tady hlavně chládek. Na to, že je venku skoro 30, tak tady je fakt jako úplně mega příjemně. Tady už dáváme nějaký jídlo do chladné místnosti, kterou tady vlastně máme plus ledničku. Tak ještě vám ukážu hlavní spací místnost. Kámo, tady je to úplně obrovský. Tak tady je první místnost, kde je spoustu míst na spaní. Tady jsou manželský postele vzadu, nějaký velký pohovky, ty vysoký stropy, ty se mi mega líbí. No a když se pojáme na druhou stranu, tak tam je ještě jedna ložnice. To už je taková trošku soukromnější. Tady teda si budu muset dávat bacha. Až tady budeme lehce při napití schodit spát, tak aby jsme tady pak nespadli. Tak a to je tady. Tady je vlastně manželská postel. Je tady zase spoustu různých pohovek. Pohovek, že jo? A ještě je tady místo na spaní nahoře, že to je vlastně taková palanda. A to jsou ty schody, které jsem říkal v tom jednom videu. Ty mlynářský, že jo? Tak kámo, nahoře nebudu. Jo, takže tady jsou ještě další 4 místa na spaní. Bude nás tady necelých 40 a věřím, že si to mega moc užijeme a 20 tady lidí asi bude spát zhruba. Takže věřím, že se sem pěkně naskládáme. My jsme ještě s Marťou radši vzali 2 stany, kdyby náhodou chtěl někdo přenocovat na zahradě, ale jak znám Marťu, tak spát se nebude. No a na správný party samozřejmě nemůže chybět cigánek, že jo. Tak já jsem je tam nechal, teďka jsem přijel domů, je hrozně divný pocit, když máte úplně prázdnou chodbu. A ještě bych chtěl říct něco ohledně balení. Nevím jak u nás třeba já si balím svoje věci a Marťa balí její věci plus takový ty hromadný. No a evidentně asi tušila, jaký jsem, ty vole. Takže v koupelně hnedka u věcí, tak tady mi připravila taštičku s hygienou, ty vole. Abych na to náhodou nezapomněl. To je skvělý, ty vole. No, každopádně já se doma moc nevohřeju, protože vlastně teď si zbalím kameru a rovnou frčím do studia, protože tam s Liborem až teďka budeme natáčet ty mystery boxy, jelikož minule jsme to nestihli, protože jsme si tam vole blbli s tím oblokovým reaktorem a s tím kouřostrojem. Až dneska, jak jsem říkal, jsme natočili to videjko s tím Liborisem. Konečně to vyšlo. A no, on to vydáš v úterý, ale ten... A jako nám to konečně vyšlo. Jo, nám to vyšlo, jo, přesně tak. A jako bylo toho tam mega moc, spoustu, to všechno uvidíte v tom videjku, těšte se na to. Jsou tam fakt věci, které tady v Česku prostě nejsou. Nejsou, no. A nebo úplně třeba u jedné věci, kterou jsme zkoušeli hnedka na začátku, úplně jiná chuť. Jo, to je pravda. Jak je to z Německa, tak chutná jinak, jo, ty věci, no. V těch mystery boxech. Už to máme finally natočený, já to dneska večer asi ještě zkusím sestříhat a ráno hnedka pofrčím na tu oslavu. Jo, to je po dlouhé době, co jsme se viděli dvakrát za týden. Viď? A už mám, to se vám ještě neřekl. Objednal jsem si z Vyše balíčky a už mi přišly. Mám doma spoustu, asi 20-30 balíčků z Vyše. Po dlouhé době natáčení. Takže, ale jako poctivěj, víš, ty vole, z Vyše prostě. Zase jsem si něco objednal, trošku opili, takže bude uvidíme, zase co tam bude. Feeder nebo Orel? Tohle už nikdy nebude asi, ty vole. Ale těším se na to, asi to natočíme někdy v průběhu 14 dní a v červnu to vyjde. Tak, výkolku už mám skoro sestříhaný. To byl střih, co se mě bavil. No a dneska jsem slaměný vdovec, protože Marťa s pár dalšíma kámošema tak tu chatu připravou, vlastně to zdoběj a já už tam zítra ráno přijedu, dá se říct, do hotovýho. Každopádně to byla organizace Marti, protože tuhle tu oslavu organizovala vyloženě Marťa, tu druhou, kterou mám ještě jednu na konci května s další partou kamarádů, tak to budu organizovat já. Kámo, na tom se taky vyřádíme, že? Na obou. No a jelikož máme 9 večer pátek, tak dodělám ten výklok, připravím si to, aby to všechno krásně vyšlo a jenom teda poslední věc, ještě se vrátím k té Redáče, tak se jenom chci moc omluvit, to budu odesílat až v pondělí do Real Jerky, takže v úterý jim to přijde, takže oni až v úterý nebo ve středu to můžou odesílat, takže kdyby náhodou, tak se nelekněte, že když si to objednáte o víkendu, takže vám to dorazí třeba až ve čtvrtek, jo? Je to moje blbost, moje chyba. Ale dorazí a to je důležitý, ty vole. Na víkend to budete mít doma. Nezapomeňte se taky mrknout do popisku videa, protože tam máte odkazy i slevové kódy. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle ten týdenní vlog líbil. Budu moc rád, když tady hodíte lajčisko. Zároveň taky budu moc rád, když mi do komentářů třeba napíšete, co byste chtěli vidět v příštím týdenním vlogu. Jestli bych chtěl nějakým způsobem třeba tu oslavu i natáčet. Mějte se hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.